Takže čaute, tu je Tomko 225 z kanálu Slovak LP a dnes tu máme ďalší diel z Mafie 2. Let's join do baru Lone Star. Tak ideme do baru Lone Star. Dáme si taký polhodinový diel. Na nebudú zvuky z hrivému potichu. O, tak tento praps to ešte zosíbi. Fajn vieč, kudy sme přijeli a jeď na dálnici smerom na západ. Nevracej sa přes město. Hlavne, že ideme inak ajde, ale dobre. Dobre, že hlavne, že ideme inak ajde. Nie tady, kde sme prišli. Dobre, vidím na navigačke, nemusíš mi to vraviť. Otoč to, je to na opačnú stranu. Takhle pojedeme třikrát díl. Ja som išiel doľava, nie doprava. Nevadí, ja idem podľa navigačky. G
že vraj trikrát dlhšie pôjdeme. Pravda. Keď na to dupnem, tak nie. Tak co, je fajn být zpátky? Jo, ale budu se cítit líp, až budu mít nějaký prachy. Hej, kam spěcháš? Štěstí si za prachy nekoupíš. Fakt? Ha, dělám si prdel, o prachy se nestarej. Ten kšeftík je jen začátek, za chvíli budeš mít prachu plný kapsy. Takže Cent Island je furt stejná zasraná díra jako předtím. Ale ne, ve skutečnosti už to není tak zlý. No nekecej, a jak se to stalo? Černý huby utekly před zimou na jich. Samozřejmě, že je to furt díra, víte. Jsi pryč jen pár let. Bude trvat sakra dlouho, než se to právě tam zlepší. Oni se množí jak králíci. Co s nima nanaděláš? Je to ještě horší, než když jsme byli malí smrti. Dokonce tam mají i nějaký organizovaný gang, jak si jen kurva říkají. Bombardiáci, úprdlíci, něco takovýho těbilní. Fakt kurva skvělý. Hele, čeho se bojíš? Jsou to zvířata. Jen prodávají drogy a zabijí se mezi sebou. Chlapa jako ty nechají na pokoji. A kdyby ne, proto jsem ti dal bouchat. Jo, a mimochodem, ty teď nosíš boukačku. Proč? Dneska bez nich nejde dělat biznis. Zvlášť týhle skurvený čtvrtí. Ty fakt umíš povzbudit, víš co? No už dokecali. A ideme dodržovať predpisy, keďže máme džuva v aute. Počkaj, vlastne my ideme doprava, tak si to môžeme takto robiť. Nabúral do policajtov. Ty, počuješ si ho za mnou? No, obmedzovať, že môžeme vypnúť.
Ide to ako tak. Aj plynule, aj lagovo. No, sme teraz odbočíme smerom na Greenfield. Zapneme si obmedzovač, neviem, zapneme si obmedzovač, lebo politaj ti. Kamer veš taksíkom. Debile nabúral v Mikáru.
Teraz mi volajú, keď nemám čas. Je to tamhle ta Brežová kraxma. Dávej si bacha. Pohni sebou a pak kurva rychle zmiz. Když to jinak nebude, rozbíj okýnko. Počkám na tebe u Majka. Co když narazím na problémy? Tak se o ně postaráš. Hele, ber to jako zkoušku. Pokud ti to nevyjde, preberou lidi v továrně k pásu. Jasně, jenom se ptám. Tak hodně štěstí, kámo. Uvidíme se u Majka. No dobré, tak si to strihneme. Ja, počkaj, pardon, volala mi mama. Co to kurva děláš? Oh.
co to děláš, smrde? No, máme autíčko. Tak to bude viac ako pol hodina, vidím to tak. Nevadí. Uteč bomberu. Utečem. Dostaň Walter kupé k Mikeovi v jednom kuse. To je čo na letných gumách toto?
Tak, šmíka. Bo idem 30-ku a šmíka to. Не идем спойловать, а вот это штварки будем иметь дом. Ну, пока я так сам вам того спойловал троху. А мне повье банк тори. Ти, которые все то грали, так уедете. Už máme pol hodinku, ale... Ale dáme si to po najbližší save point tým pádom. Teda po najbližšie uloženie. To nás vedie inou cestou, ako sme išli predtým. Tam.
pri vlakovej stanici. Ja si prekračujem rýchlo za policajti, nič? No dobre. Jak to šlo? V pohodě. Až na to, že ta kára patřila bandě černých chůb, který se mě pokusili podělat jen co si vypadá. Ne, to byli asi nekazy. Jankl si jich čtvrť. O tuhle bandu se nemusí starat. Jen se poplakujou po ulici, nadávají, kradou a hulej. Tak ukáž, co pak to máš? Prijetli, žádná špína čistý. Kde na to ten grázl se bral prašit? Nejspíš si ho někde ukradl. Ale hezká mašina. Kolikže jsem ti za tu káru slíbil? 600. Ten tvůj kámoš se mi líbí, čo? Tady máš své 400. A zase se někdy zastav, jo? Uděláme další kšet. To si vypíš, Majku. Tak se měj, Majku. Brzo se zase zastavím. Fajn, chlapi. Tak se mějte. Tady máš 300. Beru si podíl za zprostředkování. Příště to bude jen na tobě. Fajn, díky, čo. Fajn, jdeme domů, jsem unavený. No dobré, keďže nám to uložilo, tak si to, že tentokrát, tak si to, tento diel skončíme. Takže, toto by bolo pre dnešný diel všetko. Ak sa videjko páčilo, tak nezabudnite nechať like a ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videjka. Ahoj.